vás vítám u další neděl nedělní videoanalýzy, která bude tentokrát svým sdělením skutku důležitá. Podíváme se totiž, co se v tomto týdnu všechno odehrálo a bylo to skutečně hrozně moc a bylo to klíčové. Tenhle týden byl opravdu velmi, velmi podstatný pro další vývoj, protože se skutečně začíná dít to, na co jsme čekali. Zkrátka se finanční systém začíná lámat. Takže se podíváme na úvod na ty finanční zajímavosti, které jsou zároveň, opravdu klíčové v tomhle týdnu. Pak se podíváme i trošku na to makro. Následně se vrhneme na Bitcoin, jak máme ve zvyku, koukneme na akciové indexy, jak si vedli, což nevedli si úplně nejlíp, uh, dolarový index a koukneme případně i na zlato. V každém případě nezapomeňte dát dnešnímu videu i like a určitě dejte odběr kanálu Kryptomagazín, případně se můžete stát i našimi patrony, skrze link, který je v popisku videa. A teď ještě nezapomeňte, že já nejsem žádný investiční ani finanční poradce a vše, co vlastně uslyšíte, je pouze můj vlastní názor na trh a ekonomiku. Takže začneme screenshotem, nejspíš z Bloombergu, kde můžeme vidět tu spoušť, co se týče akciových titulů bankovního sektoru. Jak můžete vidět, tak ten výplak byl docela dost značný. A co to způsobilo? No, začaly se šířit velmi špatné zvěsti v souvislosti s bankou Silicon Valley Bank. Ona to není žádná malá bančička, byla ještě předtím, než vlastně bylo jasný tedy, že, že, že vlastně uh, jde do bankrotu, nebo je teda bankrotu, než, než bylo oznámeno, tak byla na 16. místě ve Spojených státech, čili to nebyla opravdu žádná malá banka. Nebyla to zároveň ani nějaká obrovská banka, ale nebyla ani malá. Takže to může mít opravdu velké důsledky, určitě se to bude řešit, to se teprve teďka dozvíme. Uh, Záleží, v jakém rozsahu se to bude řešit, uvidíme, co se bude, jak, jak, jakým způsobem se s tím vyrovnají všichni vlastně věřitelé tady té banky a zároveň, jak to bude vypadat hlavně s těma vkladama. Jo, ty vkladuje tam protože, hrozně moc a větši, o většinu z nich všichni vlastně vkladatelé přijdou, protože nebyly pojištěné. Tak, docela dost zapadlo, že vlastně skončila banka Silvergate, tedy banka, která byla zaměřená na krypto, Uh, ono to z toho žádný negativní důsledky, krom toho, že to vypadá blbě, pro průmysl asi nebudou, protože by měly být všechny depozita normálně vyplaceny. Uh, ta banka šla do likvidace dobrovolně, oni sami věděli, že to asi nezvládnou a dokud tady byl čas, tak uh, oznámili konec, což si myslím, že za zase na druhou stranu zodpověd. Nemohlo to dopadnout mnohem uh, úř, mohlo to dopadnout právě jak se Silicon Valley Bank, protože oni asi měli dlouhodobě nějaké problémy a nechtěli to asi řešit. A doufali, že se z toho nakonec dostanou. Oni totiž se snažili získat velmi rychle nějaký cash a to skrze navýšení vlastně teda kapitálové zás... pardon, kap, respektive navýšení kapitálu. Uh, oni totiž uh, oznámili emisi akcí uh, v hodnotě myslím, 2,5 miliardy dolarů, pokud se nepletu, uh, což už vzbuzovalo nějakou, řekněme... Uh, Nebyl to zkrátka dobrý signál, nebudilo to zrovna dojem té největší důvěry. No a pak s tom začalo zase nabírat se trvačnost, a já jsem to upřímně až tak minutu po minutě nesledoval, jenom ono to, ono to bylo hrozně rychle. Prostě najednou ze dne na den se ta situace kolem Silicon Valley Bank strašlivě zhoršila a upřímně jsem nesledoval fakt skutečně každou minutu a ono se... Já si myslím hlavně, že spousta lidí ani neví, co se pořádně stalo, a že se to teprve budeme dozvídat v průběhu následujícího týdne. Určitě se to bude hodně řešit, určitě v souvislosti s tím bude hodně nových informací. Uvidíme, jestli se ten akciový titul bude vůbec ještě obchodovat, protože v pátek už běžel jenom Primarket. Tam ta hodnota té akcie spadla až na nějakých 39 doláčů, což byly hrozně velký propady. Ten trh ztratil prostě vlastně v v obrovskou část své hodnoty a bude teda, bude, bude teda velmi zajímavé sledovat, jaký to bude mít další vývoj. Ona totiž ta banka, v souvislosti si vlastně s bankrotem té banky, tak bude nejspíš ztraceno asi až 150 miliard, miliard dolarů ve vkladech, protože nebyly zkrátka už pojištěné. A nevím, jaký to bude mít další vývoj, jestli teda tam bude nějaký bailout nebo nebude, už jsem slyšel zvěstí, že teda jako žádný bailout nebude, že to zachraňovat nebude, že ji nechají padnout. A když ta banka nebyla, řekněme opravdu jedna z těch největších, opravdu si řekněme, že nepatřila do těch prvních pěti největších bank. A pokud měla problém jenom tahle ta banka, tak teoreticky za to se ten problém nemusí nějak prohloupit. prohloubit. prohloubit. Těžko říct, já úplně nemám ještě v souvislosti tady s letím jednoznačný názor, protože těch informací je strašně zatím málo. Proto bych byl hrozně moc velký, velmi jako opatrný, co se týče nějakého jako předpokládání nějakých opravdu velkých konsekvencí. Problém to je velký a už je to samozřejmě taková ta první vlaštovka, že ten finanční systém se začíná lámat. Ale my nevíme, jak moc se začne, jak, do jaké podoby se zláme, respektive jak moc se bude lámat to zatím nevíme. Je to opravdu jenom takový první náznak, že tady ten problém je. Velký, ale významný náznak, ale je to pořád jenom, řekněme, tím náznakem. Uh, více těch, více těch bank problémy nemá. A já si zatím dokážu skutečně jako představit rozsah těch škod, těch, těch jako 150 miliard dolarů. Uh, není málo, ale jak jsem řekl, pokud by šlo skutečně jenom o jednu jedinou banku, tak uh, by to nemusel problém. Ono je teda jasný, z jakého důvodu z jakého důvodu začali mít problém, oni byli zkrátka nejspíš naložení, opravdu hodně naložení na dluhopisovém trhu. A jak už jsem mnohokrát říkal, tak ten dluhopisový trh se v podstatě před několika měsíci definitivně jako zhroutil. Tam byly vymazány ztráty za nějakých zhruba 20 let. A říkal jsem právě, že se může časem začít to projevovat, že některé ty bankovní instituce anebo fondy mohou mít právě problémy, ale nic se pořád nedělo, což bylo zvláštní ale zase ty poslední měsíce to docela dost zhoršilo, zase ten dluhopisový trh začínal dostávat nakládačku, riziko vzrostlo, takže vzrostly i náklady na další, na další kolaterál a podobně, tam muselo být hrozně moc faktorů, které, které tu, situaci, tu, finanční situaci tady těm těm bankám zhoršovalo a Silicon Valley Bank to nakonec teda neustála. Otázkou teda je, jestli budou nějaké další takové banky, které mají problémy a my zatím o tom nevíme. To bude teďka klíčové, to se teprve teďka začne ukazovat, ono se to bude řešit, teďka budou ty banky určitě pod velkým drobnohledem. Uvidíme, jestli oznámí problém, nebo se zjistí, že je problém u nějaké další relativně jako velké banky, nebo je ještě mnohem větší banky, než je Silicon Valley Bank. Pokud by to byly, řekněme, pokud by začaly mít problémy, banky, které jsou, řekněme, v té prvních pět top, tak to by, to, to, to by bylo... To byl totální crash na trzích, to už si myslím, že by nic neustálo. To by šlo všechno dolů jako, jako kámen. Jo, zatím jste si, jsme si, jste si, mohli všimnout, že to ten akciový trh zpočátku docela dost jako byl schopen střebat tu zprávu, nebyla to žádná opravdu velká tragédie. Ten týden nezavřel dobře pro akciový trh na indexech, ale nebylo to nebylo to žádný flash crash totální. Jo, jen, jenom ten bankovní sektor docela dost utrpěl, to byly fakt obrovské ztráty ale jinak celkově ten trh to tak nějak jako vstřebal docela dobře, překvapivě tedy. Takže pokud by ale došlo k něčemu, pokud by se to zhoršovalo, pokud by opravdu oznámila bankrot ještě nějaká další velká banka, tak to by šlo hodně rychle, všichni budu předpokládat, že tam je nějaký jako pravou systémový problém a že to poveze. Tady můžete vidět akciový titul Silicon Valley Bank, za jediný den ta banka ztratila tedy tržnice na tohohle titulu, klesla o nějaké 60% za jeden jediný den a v primarketu, jak jsem říkal, to spadlo nějakých 39 dolarů a jak otevřel trh, tak se ten titul vůbec neobchodoval, takže to zastavili, no, což byla škoda upřímně, teda jsem, no, škoda, to by hrozně zvědavý, jak moc hluboko to může padnout, jestli to padne až to do totálního pekla, já si myslím, že pokud se ten, se ten titul začne v týdnu znovu obchodovat, tak se to bude blížit nula protože je jasný, že ta banka, naprosto, že ta banka prostě skončila, že ono. Byl totální exit. Byl totální exit ten čtvrtek pro, tu, pro tenhle ten titul, to šlo vidět zkrátka, že ve velkým všichni opustili a ještě nebylo právě jasný, že, ten, že, ta banka je teda v bankrotu. Oni ještě to ještě nebylo oznámeno. A to až za nějakých, já nevím, 12 hodin to bylo řečený, 12-14 hodin. Ale ten trh už věděl, že je prostě průsero. A skončilo to tady můžete hrozně vidět takovou zajímavost že ta, tech, že ta technika trhu je schopná s jistým předstihem a přijít i na ten fundament že ten trh už věděl tak nějak, že nebo ti co to exitli ve, opravdu velkým tak věděli, že, že ta banka už prostě se z toho nespamatuje ono, to, ono toho bylo opravdu docela dost, ten týden mimo to, že teda Silicon Valley Bank skončila tak v týdnu řečnil předseda Fed Jerome Powell, respektive řečnil v kongresu, přednesl, ono, oni tomu říkají testimony, takže vlastně, že ty tam vypovídal. A díky tomu terminal rate vzrosla už na 5,76%. Zatím jsme tady na úrovni 4,75%, čili to znamená, že by základní úroková sazba měla vzrůst až o celý procentní bod. A Kdyby, kdyby, nepadla Silicon Valley Bank, tak uh, bych pořád byl, byl vlastně přesvědčený, že půjdeme na 6%. Teď jsem tak jistý. Když ten terminal rate vzrostl právě na těch 5,76%, tak jsem, tak jsem si říkal, no tak to, jsem, to bychom mohli na těch 6 až těch 6,5%. To byl to je můj mimochodem dlouhodobý typ, zhruba těch 6,5%. A že by se to teda mohlo vyplnit, protože už se k tomu skutečně, neboli ten trh oceňuje, oceňuje opravdu ten vrchol čím dál výš, co se týče teda tedy vrchol těch úrokových sazeb. Tady jsem psal jenom, že to ještě dluhopisový trh tady hnedka začal reflektovat a tak dále a tak dále. úplně tak podstatné. V současnosti, i přesto, že Silicon Valley Bank skončila, tak trhy víceméně nepočítají s tím, že by mělo dojít k pivotu. A dokonce pořád počítají více s tou možností, že FED na dalším zasedání, tedy ve středu, zvýší úrokové sazby nikoli v o čtvrtprocentního bodu, ale o celý procentní bod. Tedy ne o celý, ale prostě o půl půlprocentního bodu, to jsem tam přidal slovíčka navíc, pardon. No a uvidíme, jaký to bude naší další vývoj. Jako teďka to bude, co se týče toho informačního flow, hrozně důležitý, protože ono se to může skutečně hrozně dynamicky vyvíjet a uvidíme uvidíme zkrátka co na to co na to státní autority a měnové autority ve Spojených státech co na to řeknou a pod, to budou pro nás opravdu nejcennější informace připomínám ale, že pokud by ten problém byl opravdu opravdu velmi rozsáhlý, že by to byla jenom že by, že by mělo přijít ještě další crash dalších bank tak ten trh nezachrání ani ten pivot tak pokud by opravdu ten problém byl takhle daleko sáhlej, tak je téměř jisté, že FED začne zachraňovat, oni nebudou jenom koukat, tomu nevěřím, respektive nevěřím určitě tomu, že budou pokračovat v růstu těch sazeb a určitě nevěřím, že by to jim zůstalo na těch aktuálních úrovních, že by se snažili zkrátka do toho zase zasahovat a ani v takové chvíli už by to nezachránilo. Naopak by to byl signál docela dost negativní, že opravdu něco dost vhájí a ta psychologie trhu by potom udělala zase své. Další velmi negativní fundament, a to je meziroční změna v peněžní zásobě v M2. Ona totiž meziroční změna v peněžní zásobě je vůbec poprvé záporná od nějakých 30. let, tedy ta meziroční změna v peněžní zásobě je záporná. Naposledy totiž došlo ke kontrakci během takzvané velké hospodářské krize na přelomu tedy 20. a 30. let a poté již nikdy až doteď. A když si můžete všimnout vlastně i těch dalších dat, jo, tady z 1870, ta panika z 1893, byla bankovní panika, pokud se nepletu, a pak samozřejmě velká hospodářská krize, ne, tohle je nějaká, to ještě, ona ještě se odehrála větší, větší krize, na začátku vlastně 20. let, pak byla ještě ta velká hospodářská krize z průlomu 20. a 30. let. Po každý tedy, když se ta peněžní zásoba dostala do kontrakce, tak po té hospodářská recese, nějaká hospodářská recese přišla o různé intenzitě a můžeme se akorát nyní dohadovat nad tím, jak moc je právě ten M2 ukazatel relevantní, protože Panují docela dost velké dohady, jak moc skutečně ta peněžní zásoba, ten vývoj peněžní zásoby koreluje právě s výkonností ekonomiky. Když si koupíte nějakou knížku na makro, tak se to tam řeší, jestli teda jak, jak moc teda velká je ta korelace, protože ta peněžní zásoba není nic striktně exaktního, to je samozřejmě nějakým způsobem definováno ekonomii podle toho, jak oni vlastně uznají za vhodný. A on právě se řešilo, jestli, jestli má vůbec cenu sledovat peněžní zásobu. Dřív se sledoval peněžní agregát M1. To se přestalo sledovat z toho důvodu, že HDP zkrátka s M1 už vůbec nekorelovalo. Takže se přišlo na to M2, kde ta korelace byla větší. Ale pořád se řeší, jestli vůbec má smysl ten vývoj peněžní zásoby sledovat, jestli tam ta korelace opravdu nějaká je. Takže uvidíme, jak to teda dopadne. No. Tak, jdeme už na Bitcoin. Uh, vysíláme, teda vysílám natáčím už nějakých 15 minut zase, neděle večer jsem unavený jako pes, takže to nebudu nějak prodlužovat takže stalo se to nebo tedy odehrává se momentálně to na co jsme dlouho, opravdu dlouho čekali několik týdnů jsme prostě počítali s tím, že se k těm 19 000 dolarů přiblížíme co se jí stalo Zatím nedošlo k nějakému plnému otestování toho supportního pásma. Pro mě osobně to supportní pásmo jsou úrovně kolem 19 000 dolarů. Máme tam i supportní konfluenci, je tam totiž 300 týdenní kluzavý průměr, máme tady i high volume note na objemovém profilu, takže tam je docela dost hutná konfluence, supportní, a tudíž vyšší pravděpodobnost toho, že dojde k pěknému odrazu. Neboli bude tam zkrátka nějaká obrana což vidíme už teď, že tam ta obrana je, my jsme jenom tečli horní pásmo toho, toho supportu, až můžete vidět nějakou docela solidní reakci, ale zatím bych z něčeho takového nevycházel. My víme jednu důležitou věc a to je, že tam ti bíci pořád jsou aktivní, ale potřebujeme toho price action mnohem víc, nemůžeme vycházet zkrátka nějaké úvodní reakce, je to fakt málo, potřebujeme mnohem více a potřebujeme i mnohem plnější otestování té úrovně kolem 19 000 dolarů. Nemůžeme opravdu vycházet pouze z nějakého okrajového otestování. A já budu za to hrozně moc rád, že tu úroveň plně otestujeme, protože, jak už jsem mnohokrát říkal, pro nás další otestování tady tohohle pásma bude, uh, bude velmi důležitá bude to velmi důležitá informace, protože každý ten kurzový průběh je vlastně jakousi informací, kterou my můžeme poté interpretovat. A čím z těch informací máme, tím pro analytika, tím pro analytika lépe samozřejmě. Takže zatím bych byl velmi opatrný v souvislosti s těmi 19 000 dolary. Tohle zatím neberu osobně jako nějaký finální odraz. To prostě nedává mi v těch chvílích smysl. Může dojít nějakému ještě retraceu, why not? Ale počítal bych spíše s možností, že se opravdu dočkáme plného testování těch, těch 19 000 dolarů a pak se uvidí, jestli ta hladina vydrží nebo ne. Jistotu nemáme, že, že že vydrží, víme akorát, že tam je docela solidní supportní konfluence a že tam teda přepokládáme, že tam ti kupci jsou, zatím se to ukazuje, že tam ti kupci opravdu jsou. Ale nevíme, jak, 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 moc, jak moc jsou silní. A aby jsme zjistili, jak moc jsou silní, tak potřeba, aby se ta úroveň otestovala mnohem plněji. Zatím žádný velký, ty, velké objemy nejsou pořád nějaký velký, tohle ten týden, přestože byla na těch trzích docela velká nervozita, tak objemy jsou spíš jako, jako je lehké nad no. Co se týče denního a teční svíčka vypadá docela solidně, to můžete vidět, tak mám před sebou, já bych řekl, že to Pimbar je. Takže tam jakýsi opravdu náznak obrany a ještě dokonce na horní hranici toho pásma, opravdu je, že tam ti kupci jednoduše jsou, že tam byli. A já to beru osobně jako velmi pozitivní signál, ale nemyslím si, že to je konečná. Nemyslím si, že nebude snaha tu úroveň uh, že nebude snaha tu úroveň chtít otestovat mnohem, mnohem plněji. A se podívám na dřívější situace, které byly trošku jako podobné. Jo, i tady můžete vidět, že tady byla jistá obrana, stejně prostě ten, ten kurz šel přesto dolů. Jo, když, je, když, na ten, když na tom trhu vznikne nějaká panika, špatný sentiment, opravdu špatný sentiment, a jsou, velký výprodé vedle toho a ty trhy obecně neočekávají nic dobrýho. Všichni se snaží zkrátka stahovat ten kapitál z trhu. Pardon. Roste to riziko v prostředí, čím dál víc. Tak ani ten silný support nic, nic sám o sobě neznamená. Takže bych byl opravdu hodně opatrný a určitě bych nepředbíhal. To určitě minimálně bych teda počítal s plným otestováním toho pásma, a pak se uvidí. A bylo by fajn i těch otestování vidět víc, stejně jako tady, Tak jsme mohli vidět právě v červenci, stejně jako jsme mohli potom vidět srpen až září, no a spíš září, a pak to dopadlo stejně výplachem. Jo, nikdy nemáte jistotu u těch cenových úrovní, kde to opravdu jenom, jenom o tom, abyste našli cenovou úroveň, kde je akorát větší pravděpodobnost toho odrazu, ale jistotu toho odrazu jednoduše nemáte. Objemy jsou velmi silné, co se týče jako tou denní perspektivou, Te, tou týdenní perspektivou nic moc, ale ona je zase pravda, že ona ty největší zkrátka výplachy, ten největší prodejní tlak vzniknul až ve čtvrtek až v pátek a ty neděle, soboty bývají zkrátka mrtví. To byl opravdu silný pátek, no, respektive co se týče objemu. Takže tam jakási absorpce toho prodejního tlaku je, takže to můžeme určitě kvitovat. Tak, jdeme už teda na ty indexy. Kurně, já jsem ty tak strašně unavený dneska, ty úplně padají oči, že se omlouvám, když by byl pomalejší, ale fakt už toho mám dost. Já jsem mi přemýšlel, že bych ty videa fakt jako točil třeba odpoledne, nebo odpoledne, spíš dopoledne, nebo prostě nějak v dřívějších hodinách, abych nebyl toho tak mrtvej. Protože občas, občas Krátka mi to úplně nemyslí a zbytečně zastav, se zastavuju a v tom, v té před, v tom přednesu a čas řeknu nějakou blbost. Takže uvidím, no, jak si s tím poperu. Tak akciový index S&P 500. A my se tady vracíme pomaličku zpátky do toho, do té medvědí struktury, kterou můžete sledovat, která je vlastně Horní hranice té medvědí struktury je zkrátka tady tahle ta rezistenční diagonála, pod kterou jsme byli velmi dlouho, co se týče indexu S&P 500. Kurs indexu tu diagonálu dost dlouho respektoval. Máme o té diagonály poměrně dost odrazů, takže je určitě relevantní. A víceméně definovala ten medvědí trend, který trvá už od od ledna minulého roku. My jsme se dostali na tu, na tu diagonálu poměrně nedávno respektive ke konci ledna, ale jak sami můžete tedyka sledovat, tak to ztratilo velmi rychle momentum. Prvně tady máme pozitivní reakce na dotyk, zároveň vlastně s tou diagonálou jsme otestovali i úroveň 3950 bodů, takže tam byla nějaká supportní konfluence, a stal malý odraz, ale nebyla, nebyla dostatek, nebyl dostatek sil pro to, aby, se, aby došlo k průlomu vlastně skrze úroveň 4100 bodů. Takže teďka se vlastně vracíme zpátky. Ty výplachy byly, nebyly malý za, za čtvrtek, necelý 2% dolů, pátek pouze půl procenta, takže to nebyly až takové tragédie, ale nebylo to samozřejmě málo. Ono to ukazuje, to, nemám. Zajímavé, to ukazuje nějaký blbosti. Ty. ukazuje správně. Ukazuje jenom půl procenta. To je divný. Hm, teď nad tím nebudu přemýšlet, pak se na to podívám, co, proč to ukazuje takovou hladinu. Uh, dobrý, k tomu, tomu asi všechno. Pokud se vrátíme samozřejmě do té medvědí struktury, tak je to medvědí. Půjdeme se na dolarový index v rychlosti, aby jsme vypadali, věděli, teda, jak, to, jak to tam vypadá. Radostně čtvrtek a pátek byl spíše slabší. Takže tady k žádnému vyloženě risko v prostředí nedošlo. Ale pořád tady zůstává ten rostoucí trend. Takže v obecně za to už několik týdnů jsme takzvané risko v prostředí jednoznačně. Určitě to není risko, to vidíte na těch trzích. <laughs> vidíte na akci intro, vidíte na bitcoinu. Tam jako nelze vůbec mluvit o tom, že by byla nějaká větší ochota riskovat kor teď po tomhle týdnu. Koukli jsme se na bitcoin, index S&P 500, jde dolarový index a ještě se koukneme teda na to zlato. Takže ke konci týdne zlato naopak kvitovalo to, tu větší paniku. Byl jsem docela jako překvapený, že zlato tím letním způsobem reagovalo. Nebo překvapený z toho důvodu, že zlato právě na tyhle na ty, jak to řekl, panické výprodeje na akci intru spíše reagovalo taky výprodem. No, Možná se to vidět třeba během, COVID, když začal COVID, že o ten březen 2020, kdy zlato víceméně z počátku, samozřejmě jenom skopírovalo celý akciový trh, skopíroval Bitcoin. No a teď tomu bylo naopak, teď, teďka jak byla ta velká panika na, na, trhu s bankovními tituly, tak naopak zlato to oceňovalo docela strmým růstem, bylo hrozně, proto mě to hrozně v tu chvíli jako překvapilo tady tato, ta reakce, a že byla snaha z toho něčeho utíkat, a což samozřejmě kvitují okamžitě různí zlatí bíci, <laughs> kteří avizují, že teda jako zlato má jistý bull run. Já se pořád nejsem úplně dost jistý, ale za na druhou stranu, pokud by opravdu vznikla velká nejistota v tom bankovním systému, když zkrátka si nejste jistý tím, že dáte do banky vklad a nemáte jistotu toho, že vám ty peníze potom někdy vrátí, když dojde k nějakému problému, tak je lepší, boli, mají motivaci všichni ti investoři a středatelé to rád do něčeho a zlato je v takovým v takové situaci úplně ideální, že jo? protože si to tu, hodnotu víceméně zachová. Nechcete to mít v, takovou, v takové době nejisté mít ty peníze jako vklad v ban, bance. Takže jako logiku to má, že zlato takhle s takovým tím způsobem zareagovalo, ale přišlo mi to tak nějak jako trochu brzy, Protože on, kdyby vznikl opravdu nějaký skutečný problém na tom finančním trhu, že by úplně vš všechno, všech, všechno by uh, začalo panikařit, tak by muselo jít zlato zpočátku dolů, protože to je všechno hlavně papírový zlato, že jo? to je prostě futures. A když, když opravdu je velká nervozita, je velká nejistota na tom finančním trhu, tak se všichni tady těch derivátů snaží zbavit co nejrychleji, protože to není skutečný zlato, že ano. Takže proto, mě, proto jsem si hnedka říkal, že respektive mě to prvně jako trošičku překvapilo a pak jsem si říkal, že to zase tak špatný asi nebude, když to se chová tímhle tím způsobem. Protože když by to bylo opravdu stejný pruser jako právě v tom březnu 2020, tak by to zlato šlo taky dolů. Tak jo, a to bylo z mé strany všechno. Já už to utnu, protože už to mám fakt plný zuby, jsem unavený a občas se Přeřeknu, takže abyste u toho netrpěli zbytečně už. Když tak si to vynahradíme ve středu, respektive ve středu bude stream výjimečně. Nikoli ve čtvrtek nebudu sám. Budu i s Matěm širokým, budeme diskutovat právě nad tím měnově politickým rozhodnutím. Ten stream bude velký. Já bych chtěl ho určitě natáhnout, aby to nebylo na hodinku. Budeme tam řešit všechny ty aktuality. Samozřejmě budeme řešit hlavně to měnově politický rozhodnutí Fedu, budeme řešit i to Silicon Valley Bank řešíme si právě i víc to makro výjimečně, protože je to určitě na místě, takže tu středu určitě nezapomeňte přijít. Mám to naplánovaný zhruba nějakých 18.45, tedy 15 minut předtím, než vlastně začne, nebo ne začne, než vlastně rozhodnou, než vydají to rozhodnutí veřejně. Takže to bude, aby to bylo skutečně velmi aktuálně, aby jsme věděli to tržní reakci, což je vždycky nejvíc zajímavý, že jo? Tak jo. To je z mé strany všechno, užijte si zbytek víkendu a budu se na vás těšit v tu středu a případně zase za týden klasický videoanalýza a v týdnu sledujte samozřejmě náš web kryptomagazín a ještě naše články. Tak jo, tak se mějte a zdárec.